Takové byly titulky. Yeah, like, people go to such extreme. Tímto způsobem lidé se dostávají do takových extrémů. They so much identify with something that's completely unimportant. A identifikují se s něčím, co vůbec není důležité. We also identify with so many things that are not important. A my se také identifikujeme s věcmi, které nejsou tak důležité. Therefore, one of the first things that come up in spiritual life is that one should not take his own mind so serious. A jedna z prvních věcí, která přichází v Kršna vědomí, je, že bychom neměli brát naši mysl příliš vážně. The functions of the mind are described as thinking, feeling and willing. A funkce mysli jsou myšlení, cítění a chtění. And we think a lot. A my hodně přemýšlíme. And we feel a lot. A hodně toho cítíme. And we want a lot. A také toho hodně chceme. And all is not to be considered so important. A tady to všechno je považováno za nepříliš důležité. Rather, we are meant to become humble. Píše, bychom měli být pokorní. So humble means to voluntarily give up our own thoughts. Takže dobrovolně bychom se měli vzdát našich myšlenek. Our own feelings. Našich vlastních pocitů. And all those things that we want. A všech těch věcí, které chceme. That is humility. To je pokora. And then to simply bow down before a superior and ask that superior, what would you like me to do? A potom se jednoduše poklonit před našimi nadřízenými a zeptat se jich, co pro tebe mohu udělat. It sounds like the ABC of Krishna consciousness. A zní to jako ABC vědomí Krishna. But this is not the ABC. Ale to není ABC. These are more like these are the very advanced stages of Krishna consciousness. Tady to jsou velice vznešené úrovně vědomí Krishna. Because although externally we are sort of behaving as we are surrendered. Protože vnějšně můžeme jednat, jakože jsme se odevzdali. Internally we are very expert in avoiding surrender. Ale vnitřně se stáváme experti, jak se vyhnout tomu odevzdání. And we act very humble, very surrendered, but meanwhile we are calculating how to do exactly what we want to do. Chováme se, jako by jsme byli úplně odevzdaní, ale přitom vnitřně se snažíme nebo hledáme ty klíčky a uličky, jak se vyhnout tomu odevzdání. So how difficult to overcome this conditioning? A jak je to obtížné překonat tady to podmínění? But the process of hearing penetrates on a deeper level. Ale proces naslouchání proniká do těch hlubších vrstev. It enters into the heart. Vstupuje až do srdce. It purifies the heart, and in this way gradually everything is changed. Očišťuje srdce a tímto způsobem se vše mění. In India, at the beginning of the winter, people are getting their quilts out of storage. A v Indii před začátkem zimy lidé vyndávají deky ze svých skladů nebo ze svých míst, kde mají uskladněné ty deky. In the warm season, no one ever uses a blanket. A v letním období nikdo nepoužívá deky. So these quilts are filled with cotton inside. A tady ty deky jsou vycpané kouskami bavlny. And when the cotton becomes a little old, it becomes all clustered together. A když ta bavlna zestárne, tak potom se spresuje do takového chuchvalce. So
therefore at the beginning of the winter there are people coming around the streets that fix up all the quilts. A před zimou chodí po ulici hodně lidí, kteří nabízí, že vám tu deku spraví. And they carry with them a big bow with a string on it. A nosí s sebou takovou velkou nádobu, která na kterou jsou převlečené struny. But no arrow, only the bow. A mají, není to bowl, ale je to, je to luk, ale nemají v tom žádné šípy. And they sort of, they play on that string and it makes a loud sound as like this. A snaží se hrát na tu jednu strunu a vytváří to takovýto zvuk. Very loud. Hodně hlasitý. And then they open up the quilts and they with the sound of that string, right, they are treating the cotton and it all becomes nice and fluffy again. A oni rozpářou tu deku a tím zvukem té struny načechrávají opět tu, tu bavlnu. And this bow is called Vidunoti. A ten luk se nazývá Vidunoti. Oh, it's a Vidunoti. Je to Vidunoti. So it is said Vidunoti Suritsatam, that the heart becomes transformed by this transcendental sound. Vidunoti Suritsa tam, že to srdce je znovu probuzeno v tom transcendentálním vědomí. Just like a Vidunoti is purifying the cotton in the same way, our heart becomes purified. Stejně jako Vidunoti očišťuje tu bavlnu, stejným způsobem je očištěno naše srdce. So we come back to a healthy condition. Takže se znova zpátky vracíme k tomu, zdravému, nebo k těm zdravým podmínkám. So it is said that the ninefold process of devotional service begins with sravanam, with hearing. A je řečeno, že ten proces devíti činností oddané služby začíná sravanam, neboli naslouchání. And it said from this hearing comes kirtanam, comes chanting. A z tohoto naslouchání přichází kirtanam, neboli opěvování. And from the chanting comes Vishnu smaranam, remembering the Supreme Lord. A z opěvování přichází Vishnu smaranam, neboli vzpomínání na Krishnu. And from that comes padasevanam, the desire to serve the feet of the Lord. A z toho přichází pára sevanam, neboli touha sloužit lotosovým nohám pána. And then comes the desire to offer prayers to the Lord in the course of that. A z toho přichází touha nabídnout modlitby pánu. And in this way, we are, through this hearing, we are progressing in our devotional service. A skrze toto naslouchání děláme pokrok ve vědomí Krishny. And the next step after hearing is that we must take responsibility. A další krok po tom naslouchání je, že musíme vzít zodpovědnost. We must take responsibility in devotional service. Musíme přijmout zodpovědnost po dané službě. We must accept some service. Musíme přijmout nějakou službu. A fixed service. Nějakou stálou službu. We must chant a fixed number of rounds, sankirtu vaganam gani natidi. Musíme zpívat určitý počet kol. And we must take up some fixed devotional service. A musíme přijmout nějakou stálou oddanou službu. If we don't accept some responsibility in devotional service, it will be very difficult to fix the mind. A jestliže nepřijmeme nějakou zodpovědnost po dané službě, potom to bude těžké, abychom upevnili naši mysl. Of course, the desire to take such responsibility becomes natural. Samozřejmě, ta touha přijmout zodpovědnost po dané službě přichází přirozeně.
as one becomes